Ahoj, borci a borky. Další výzvou, kterou vyhlašuje tělovýchovná jednota Litohlavy, je kolik bouchnutí po zeď uděláte za 2 minuty. Najděte si doma nějaký vhodný prasečí chlívek nebo vrata od stodoly, nějakou starou zeď od garáže a když poprosíte tatínka, tak on vám určitě tam udělá 3 metry pro přípravky, anebo pro mladší žáky 4 metry od jízdy, tam vám udělá nějakou značku, nějakou rysku a vy si vezmete stopky nebo mobil a stopnete si za 2 minuty, kolik uděláte úderů o zeď. Už je to znáte, už jsme to trénovali v házenkářském 6 boji, takže očekáváme od vás videa, jak jste šikovní a kolik bouchanců o zeď zvládnete za 2 minuty. Ještě jednou to zopakuju. Mladší a starší přípravka 3 metry ode zdi, mladší žáci a starší žáci 4 metry ode zdi na 2 minuty. Těšíme se na příspěvky a zase u nějakých